Hezké dopoledne a dobrý den, můj dnešní host studoval teoretickou informatiku a matematickou logiku, ale táhlo ho to celou dobu k umělé inteligenci, u které také skončil. Doktorát si udělal ve Francii, pracoval na kalifornské Stanfordově univerzitě, také v Google nebo v Microsoftu. No a na to, kolik mu je toho stihl, co se týče angažmá, docela hodně. Filip Dvořák, matematik, vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já tak přemýšlím, jestli jste uh, jestli tam práce současná už je taková, že prostě jdete od štace ke štaci a vybíráte si a berete si z ní to nejlepší a jdete dál. A nebo jestli jste fluktuant, Filip? Já bych řekl, že jsem proskoumal několik různých oblastí od čistě akademického výzkumu po komerční výzkum až po čisté komerční budování produktu a našel jsem si takový středobod, což je současný startup Filuta, kde Bereme výzkum od vědců v základním výzkumu a aplikujeme ho formou produktu na trh. Mm -hmm. Takže na půl věda, na půl biznis. Na půl věda, na půl biznis. Dobře. Mě zaujalo, že jste jako výzkumník pracoval ve Stanford Research Institute, což je vlastně taková meka, která definovala vlastně IT technologii. Vzešla od tamtud, jestli se nepletu, počítačová myš a spoustu. A odtamtud byl snad i odeslán první mail. Jaké to tam bylo? Bylo to úžasné prostředí, kde vědci, kteří měli tehdy v 70. a 80. letech jeden z největších dopadů a největší potenciál na výzkum celkově, tak jim bylo nabídnuto, že můžou v tom ústavu volně tvořit, bez toho, že by na sobě měli nějaký byč a tehdy tato koncentrace intelektu na jednom místě vedla ke vzniku klíčových technologií, které naše současná IT společnost využívá. Můžete jí jmenovat? Například první e-mail tak byl posílán z této laboratoře. Protokoly jako TCP IP, na kterém běží celý internet, tak vznikly v této laboratoři. Stejně tak počítačová myš. Doplním, že to centrum, ve kterém jsem pracoval, tak se původně jmenovalo Palo Alto Research Center a akvizice proběhla minulý rok, kdy Stanford Research Institute koupil tady to centrum. Původně to byla společnost Výzkumné centrum pod Xeroxem, který financoval veškerý výzkum. Mě jde spíš o to, jaké lidi tam potkám. Co, jakou atmosféru tam nasaju? Co vlastně si z toho pro sebe, pro budoucnost svojí odnesu? můžu jako příklad uvést, že mým šéfem byl Člověk, který se zasloužil o navržení prvních automaticky diagnostikujících systémů, které se používají pro satelity, pro vesmírné stanice. Vedle mě seděl Denny Babrow, což je jeden z výrazných vědců, který ovlivnili vznik současné podoby umělé inteligence i technologií, které v našem IT průmyslu používáme, používáme všude. Například Denny ne, neuměl rozlišovat barvy. A jeho nápadem bylo, aby na myši ty tlačítka nebyly barevně označené, ale aby to byly dvě vertikální tlačítka. No, my se dneska budeme bavit o umělé inteligenci, ale asi to není úplně správné pojmenování. Třeba dejme tomu, protože když se řekne umělá inteligence, většina normálních uživatelů řekne, ano, chat GPT to znám, ale chat GPT není umělá, nebo je umělá, ale není inteligence. Um, rád bych začal tím, že umělá inteligence, jaký v současnosti vnímá společnost, tak je spíše taková forma nějakého technologického horizontu, který se pořád pohybuje dopředu. Historicky si můžeme představit, že třeba rozpoznávání znaků nebo automatické zpracování textu, tak se mu říkalo často umělá inteligence a 20 let zpátky. Tak to bylo v oblasti umělé inteligence. V současnosti, jak jakmile ta technologie je dobře zpracovaná, dobře popsatelná, tak se označí konkrétním typem nejlépe fungujícího algoritmu, což je třeba v případě čtení textu rozpoznávání znaků. Je to OCR, Optical Character Recognition, a už se to neoznačuje jako umělá inteligence. A v současnosti, vzhledem k tomu, že. Technologie postavená na transformerech, jako jsou jazykové modely, což je základem třeba chat GPT, se kterým můžeme konverzovat, tak je technologie relativně nová, takže v tomto kontextu bych ji považoval za součást umělé inteligence. Mm -hmm. Tak to jste mi to moc nezjednodušil, <laughs> protože vlastně pro nás, kteří se tím nezabýváme, je umělá inteligence všechno, co nějakým způsobem se snaží. Buď zlepšovat náš život, anebo oklešťovat naše svobody, protože tak to třeba někteří lidé vnímají. Vaší doménou je kompozitní, umělá inteligence, takže si představuju, že to je něco, co je složeno z více faktorů. Kde budou ty jazykové modely, nepochybně, a bude tam ještě něco dalšího, ale co to je? Když se podíváme na svět problémů kolem nás, tak ty problémy mají i různé charakteristiky z hlediska matematických struktur, které reprezentují. Některé ty charakteristiky tak se chovají hodně spojitě, takže se třeba dobře na ně používají modely, pro které máme velká data. Buďte konkrétní, aby si posluchač, včetně mě, teda dokázal udělat nějakou představu. Zatím jsme jako v teoretické matematice a já se ztrácím. Krásným příkladem třeba spojitých a nespojitých problémů je, když si vezmeme rozpoznání kočky od psa. Tady v tom problému, když na vstupu změníte jeden pixel, tak pravděpodobně to pořád bude vypadat jako to jedno zvíře, které to bylo. Ale když si vezmeme třeba naplánování všech letů po celé zemi mezi 40 tisíci letišti na příští měsíc, tak pokud tady v tom vstupním problému změníte jednu linku, třeba zrušíte let mezi New Yorkem a Londýnem, tak to řešení najednou bude dramaticky jiný. A tohle to jsou dvě charakteristiky problémů. No a kompozitní AI se zaměřuje na to, aby jsme byli schopni tyto problémy složit dohromady, tyto různé matematické struktury složit dohromady a vyřešili jsme více problémů, než by jakýkoliv model byl schopen vyřešit sám o sobě. Mm -hmm. Kladete si otázku, jaká společnost bude výsledkem vaší práce? Z hlediska vývoje v příštích šesti letech, tak, což také potvrzují studie mnoha velkých agentur, tak umělá inteligence a dnešní podoba umělá inteligence vytvoří obrovské množství hodnoty. Můžeme se dívat na 20 až 30 celosvětového GDP, které najednou přibude formou hodnoty. A myslím si, že je to otázka pro naše politiky, potažmo pro filozofy, aby jsme vymysleli, jak naší společnost transformovat. Jeden z nápadů je universal, universal Basic Income, ale na druhou stranu. Je... Bavíme se tedy o univerzálním příjmu nějakém, o prostě ano. platu, který budeme pobírat, i když nebudeme pracovat přesně tak, protože umělá inteligence zautomatizuje tolik činností nebo zefektivní tolik, tolik různých biznisů a průmyslů, že zkrátka nebudeme tolik potřeba. Matematik Filip Dvořák má za sebou práci v prestižních společnostech, co se týče uh, computingu. Uh, teď už je na vlastních nohou, jeho doménou je umělá inteligence. Já se znova vrátím k té otázce. Jaká společnost bude výsledkem vašeho snažení? Protože vy jste mi na to vlastně neodpověděl. Vy jste mi řekl, kam jdou ty trendy, tak zhruba. Ale jestli přemýšlíte nad tím, jaká společnost bude výsledkem vašeho snažení, toho, co děláte teď vy? Z hlediska našeho zaměření a na toho, co dělám, tak ten primární cíl je dodat většinu hodnoty do společnosti hmm. skrze umělou inteligenci. A je otázkou, jak tato hodnota bude v rámci společnosti využita. Nejsem filozof, ale můžu spekulovat o tom, jak ta hodnota bude využita. A do určité míry se vracím do Starého Říma, kde chlépa hry bylo to, co činilo populaci spokojenou. A v současnosti, když si to vezmeme doslova, tak si můžeme třeba podívat na růst trhu kolem počítačových her kdy vzniká. Jednak samotný ten trh roste 9 až 10 každý rok neustále. V současnosti už se pohybuje někde kolem trojnásobku filmového průmyslu. A objevují se trhy, které jsou takové druhotné, na tomhle trhu závislé. Jsou hráči, kteří hrají hry profesionálně, natáčí se přitom, jsou obrovské, obrovské množství populace, sleduje ty hráče, kteří hrají hry a, a sází na ně. Objevuje se celé zaměření, říká se mu, e-sporty, kdy hráči mezi sebou vzájemně <tose> bojují. <tose> v různých týmech. A dokonce jsem teď viděl, že Fakulta tělesné výchovy takže spojila e-sport do takového modelu hráče, který je schopen odehrát třeba nějakou střílečku, pak udělat sto kliků a pak zase pokračovat. Neboli návrat ke kalokagáty řeckému ve zdravém těle, zdravý duch. Což... No ano, ale tam se počítalo i s tím, že tam bude nějaký mozek. Omlouvám se, abyste to teďka opřel o ty hry a o ty hry, které jsou převážně virtuální. A já si myslím, že to nestačí. Co se týče trénování mozku, tak v současnosti je herní svět tou hlavní platformou pro kreativní vyjádření. Když se podíváme na kvalitu filmového průmyslu v poslední době, tak spousta kreativců se opravdu začala přesouvat do počítačového světa. Hry v současnosti mají větší budžety, mají kvalitnější herce, mají lepší scénáře a jsou interaktivnější než filmový průmysl. A ta námaha mozku tak skrze hry může být poměrně dobře trénovaná. A myslím si, že kombinace opravdu třeba to je nějaké fyzické tělesné aktivity a hraním počítačových her, hmm. které rozvíjejí. Tak naplňuje princip zdravého těla a zdravého ducha? To nepochybně. Já si myslím, že člověka, zejména v takovém tom dost produktivním věku, naplňuje jeho práce jako jistý smysl, které, který to vlastně životu dává. A když bychom o tohle přišli, tak co budeme dělat? Je otázkou, jak definujeme práci, a jestli například manuální činnosti, které může umělá inteligence snadno eliminovat, nahradit, tak jestli jsou to, co nás opravdu baví. Od historického, například, historické práce lidí v továrnách, kde dělali tu stejnou manuální činnost, která žádným způsobem nerozvíjela, až po současnost, kdy například papírování, které souvisí s procesy, jako je pověřování regulací, kde se pořád provádí ta stejná činnost, prochází se tabulky a kde umělá inteligence může pomoci, tak tyto typy prací, které ani pro toho uživatele, ani pro toho člověka, který se jim věnoval, nebyly příliš zábavné, tak se na ně můžeme dívat, že budou nahrazeny daleko kreativnějšími možnostmi, jak se angažovat v pracovním procesu. Mm -hmm. Já tomu rozumím, ale i vlastně, když mám práci, která někdy je otravná, tak tam mám nějaké vztahy na tom, na tom pracovišti. a ty vztahy jsou poměrně důležitá. Součást toho, proč třeba někteří lidé do té práce chodí. Co tady s tímhle? Uh, bodem? So, sociál, sociální aspekt pracovního kolektivu, tak uh, je do značné míry nezávislý na použití nebo nepoužití umělé inteligence, a jsme co by lidé, sociální skupina která je ráda v kolektivu, kde potřebujeme ten sociální kontakt, potřebujeme partnerský kontakt. Nemyslím si, že to se někdy bude měnit. Vidíme sice z azijského trhu, kdy dochází k určité separaci a izolaci, například v Japonsku, kde dramaticky klesá plodnost a lidé se více upínají na digitální média. Že to není úplně šťastná cesta, co se týče osobní spokojenosti. Myslím si, že budeme hledat nové způsoby, jak se vytvářet ty sociální kolektivy. Nevím, jestli se úplně posuneme do virtuálních realit. Zatím například v té klasické virtuální realitě s brýlemi, tak se nikomu nepodařilo vyřešit problém s takovou pohybovou nevolností. Takže technologie se neadoptovala tak rychle ale sociální skupiny budeme vytvářet tak jako tak, ať už budeme přímo v pracovním kolektivu na jednom místě, anebo budeme třeba rozložení jako hromada digitálních nomádů, kteří se náhodou potkají někde v hotelu v Tajsku a tam se vytvoří svůj vlastní sociální kolektiv. Vy jste tomu celému, té mé otázce, jaká společnost bude výsledkem vašeho snažení, dal nějaký horizont. Vy jste mluvil za začátku o nějakých pěti, šesti letech. Znamená to, že dál nevidíte? Tento horizon... Nebo je to nějaký aproximativ, který je zhruba předvídatelný? Je to zhruba předvídatelný odhad, který často používají analytické agentury. Je to odhad, který souvisí s saturací trhu pomocí technologií umělé inteligence, kdy zhruba během dalších pěti, šesti let nebo řekněme do roku 2030, tak se najdou ty aplikace umělé inteligence, které na trhu mají ten největší, nejrychlejší dopad a dojde k tomu největšímu přínosu hodnoty do společnosti. Co se bude dít poté, tak je otevřenou otázku, protože bude hodně záviset na našem politickém, filozofickém posunu a transformaci společnosti, jakým, způsob, jakým směrem se vydáme, ideálně ne směrem uzavřených serotoninových smyček, kdy například větší a větší konzumací sociálních sítí se budeme víc izolovat, ale ideálně bychom se vydali třeba cestou, kdy budeme hledat jiné způsoby, jak tuto hodnotu přidanou do společnosti využít pro vytváření lepších, bližších vztahů v rámci společnosti. Ale ten horizont těch pěti, šesti let tak je zhruba, kam dnes vidíme a ta transformace společnosti bude pravděpodobně tak velká, že až poté budeme moci říci s větší přesností, co se bude dít v roce, řekněme, 2040. Bavíme se o umělé inteligenci. Vy jste se vrátil ze Spojených států, z Kanady máte za sebou asi pět konferencí ve třech týdnech. Byly to konference o umělé inteligenci, předpokládám. Všechny konference měly silné zastoupení umělé inteligence od vědeckého ICAPSu v Banfu, Aha. kousek od dobře, Calgary. Při... Ah, Banf, dobře. <laughs> Já jenom potřebuji, abyste nám to začal trošku překládat do ličtin, Ale Banf víme, kde je, tak to je v pořádku. ECEPS um, je přímo vědecká konference zaměřená na plánování a rozvrhování, což je podobor historicky umělé inteligence, kde jsme měli prezentace, ukazovali jsme výsledky naší vědecké práce až po konferenci Collision, kde jsme měli s dalšími 40 tisíci účastníky prezentace z biznisové stránky a Check Invest byl tak hodný, že nám tam zajistil stánek dokonce a zastoupení na konferenci. Můžu se dozvědět, jako like, nějaký směr, kterým to jde a jak rychle to akceleruje, když budu s vámi na těchto konferencích a vy mi to přeložíte do normálního jazyka? Ten směr v současnosti z hlediska umělé inteligence tak akceleruje tak rychle, že je poměrně náročné zachycovat, kam až můžeme dojít. Protože ani Takže vědci, ani vy nestíháte? My sledujeme vývoj, který je v současnosti nejvíce, nejvíce takový třeskutý v rámci jazykových modelů. To je obor, který v současnosti transformuje můžeme říct až 40% toho širšího trhu umělé inteligence, kompletně nahrazuje ty nejlepší řešení pro vision, pro translation, pro různé podůlohy, které historicky měly dedikované řešiče, tak najednou díky jazykovým modelům jsou daleko lépe řešitelné a posouváme se v tom, jak dobře ty problémy můžeme řešit až do míry, že se říká, že některé problémy jsou díky jazykovým modelům vyřešené. Ale zároveň vědecký, vědecký směr a ten komerční svět firm, který mají silné, silnou vědeckou část, tak stále zkoumá, jak moc začnou vznikat nové schopnosti v jazykových modelech, když je začneme zvětšovat. Je to taková ta otázka emergentních kognitivních schopností, které se zdá, že zatím třeba v GPT technologiích, teď ve verze 4, tak jsou najednou mocnější a mocnější, čím větší ten jazykový model je a nevíme přesně, kdy se to zastaví. Očekává se, že z příští verzí GPT, že už nebude ten posun tak velký a že se dostaneme na nějaké maximum. To maximum je dáno tím, jak je vlastně náš lidský jazyk vhodný pro to, aby zachycoval elementární kauzální principy, elementární kauzální principy. Pojďte to zličtit trošku. Tohle už je vlastně pro spoustu posluchačů. Vy, se, vy máte matematické myšlení, vy přesně víte, co říkáte. Ale já už se dostávám trošičku na hranu a někteří lidé jsou podle mě za hranou. Um, když se zamyslíme nad tím, jak třeba v českém jazyce popíšeme řešení nějakých typických problémů, kdy potřebujeme nenosit vanu vody, máme, máme kýbl, a chodíme k řece. Takové opravdu elementární typy problémů, které, když se v tom jazykovém modelu v dostatečně velkém množství zaznamenají, tak on, pak, on se naučí je používat na jiné situace, a vznikne tam něco jako abstraktní, abstraktní schopnost aplikovat ten princip, který jsme v jazyce popsali, na jinou situaci a zkombinovat aplikace několika principů do širšího řetězce, což pak umožňuje vznikat více sofistikovanějším, komplexnějším skillům, schopnostem. A zdá se, že doposud tady vznikaly při při zvětšování, zvětšování délky vstupu toho modelu, tak se zdá, že tady ty schopnosti se zvětšovaly. Ale je tam pravděpodobně nějaké teoretické maximum, kdy už ten jazyk není vhodnou reprezentací komplexity problémů a kdy bude potřeba přejít na nějakou jinou technologii. Já je matematika tím... vhodnější jazyk než slova? Symbolická umělá inteligence je určitě vhodnější jazyk. Jsou to v podstatě naše explicitní vyjádření problémů pomocí matematických rovnic kdy je to technologie, kterou jsme v rámci matematiky budovali velmi dlouho. Oproti tomu jazykové modely, tak ty současné vychází z principu pojďme sebrat veškeré lidské vědění a pojďme udělat velký pravděpodobnostní model, který bude předvídat další slovo a uvidíme, jestli tam tou emergencí jestli tam tou obrovskou agregací všeho toho vědění. Náhodou nevyskoumáme nějakou další schopnost, kterou jsme ještě nečekali. Umíte naprogramovat soucit, empatii? Umíme charakterizovat empatii v rámci sociologie, psychologie, tak empatie je dobře definovaná a je to něco, co lze ne, ne, ne přímo vytvořit jako nějaký, jako nějaký vnitřní put, protože vnitřní put neexistuje třeba v jazykovém modelu nebo jakémkoliv e v současnosti, ale lze to velmi dobře simulovat do míry, která pro člověka bude dostatečně přesvědčivá. Uh -huh. Takže v podstatě jistá forma psychopatie. Ale... Protože psychopat nemá žádné city, ale umí vám je perfektně zahrát. A já bych v tuto chvíli neprojektoval možná do umělé inteligence charakteristiky, které, jsme, které používáme pro lidi, protože není to, není to něco živého, není to, není to existující entita, je to pravděpodobnostní model. Ještě se vrátím k těm technologickým konferencím, kde se diskutuje budoucnost AI po různých segmentech. Říkám si, chodí tam s vámi lidé... Kteří jsou sociologové, kteří jsou filozofové, nebo tahle část vlastně společnosti se vůbec na řadu nedostane. První je věda, pak biznis, nebo možná je nejdřív biznis, potom věda. A legislativa a ti ostatní, kteří by do toho měli mluvit, kde by ten dialog měl fungovat, zatím kulhají. Konferenci je obrovské množství od odborných vědeckých konferencí, kde se typicky lidé z spíše těch filozofických směrů, humanitních směrů, tak se jich tolik neúčastní. Jsou pak konference více biznesové, které jsou zaměřené na konkrétní průmysl a podle toho, jak ten průmysl je politicky zajímavý, jak moc jak moc tvoří biznis pro právníky pro účetní, tak se tam objevují i zastoupení tady z těch oblastí. A pak jsou konference, taková třetí kategorie, tak jsou konference, které spojují dohromady, více do oborů, což byl třeba příklad Collision Conference, kde jsme byli minulý týden v Kanadě, v Torontu. A tam je velké zastoupení ze všech směrů, od filozofie přes můžeme si říct opravdu z každého směru, který je v současnosti společensky exponovaný. V Americe se například hodně objevují směry pro vyvážení genderové, pro vyvážení zastoupení různých minorit, kterých je ve Spojených státech větší množství. Je tam překlen do oblastí, filozofických do oblastí humanitních, kreativních. Řeší se hodně témata kolem autorského zákona, například jak, co by společnost zpracujeme fakt, že velké jazykové modely zpracují obrovské množství kreativního kontentu. Kradou. Je to tak. jedna, jedna z cest, jak jsem na konferenci zaznamenal, tak je například podobným způsobem jako Spotify nebo Apple Music, tak ohodnotit původní autory kontentu, který byl zpracovaný jazykovým modelem a v zásadě v okamžiku vygenerování jakéhokoliv nového díla, tak k němu udělat rozklad atribucí těch původních autorů, které, kteří kontribuovali ke vzniku toho hlavního díla. Mm -hmm. Já vás poslouchám celou dobu a je mi jasné, že tady se mnou sedí matematik. Zajímalo by mě, jak se díváte na svět. V tom vědeckém pohledu vám určitě nemůžeme stačit, ale v tom filozofickém, na jakých hodnotách stojí váš svět? Váš osobní? Myslím si, že svět je úžasné místo, život je velmi krátký. My tady, co by civilizace, tak z hlediska existence ve smíru, tak zatím máme jenom velmi malou šlépěji v tom, co jsme zanechali. A myslím si, že z osobního hlediska, z, každého, z hlediska každého člověka, by bylo dobré si ten život užít, co nejvíce to jde, ať už máme karty rozdané, jaké máme, tak s nimi zahrát tu nejlepší hru. Mm -hmm. To jsou takové <laughs> čítankové řeči, ale mě fakt zajímá, na jakých hodnotách stojí váš svět, co vás těší, z čeho máte strach, co je prostě z hodnot jako pojmenovatelných pro vás důležité. Z mého osobního filozofického hlediska eh, rád tvořím lidi kolem sebe šťastnými a oni pak eh, zpětnovazebně tvoří mne šťastným. Uh -huh. A zároveň eh, se snažím, aby jsme, ať už, ať už osobně, anebo co by firma, tak aby jsme byli, eh, ne, anglicky se říká net pozitiv, neboli celkově plusový pro společnost jako takovou. A podle toho hodnotíte, jestli třeba nějaké mm, zakázky přijmete nebo ne. Podle toho si vybíráme projekty a je nějaké množství projektů na trhu, které na základě tady toho etického přístupu nepřijímáme. Mm -hmm. Znáte teorii Sultánova manželka? Je to krásná teorie pro výběr nejenom partnerů, ale i pro výběr sekretářek, pro obecně výběr konkrétního člověka na konkrétní pozici a je to krásná teorie, která ve velmi zjednodušené podobě říká, že pokud mám N kandidátů, které chci projít, tak ideální je projít si první třetinu z nich, pak si vzít toho nejlepšího, nebo to score toho nejlepšího kandidáta z té první třetiny a vybrat si tu prvního dalšího z těch dvou třetin, který je lepší, než to skóre z té první třetiny. Mm -hmm. A vybral jste si takhle svoji partnerku? A tento matematický. Nás neposlouchá, buďte upřímní. Tento matematický princip funguje statisticky. už znamená, že v nekonečnu to funguje, ale v konkrétních případech lidského života tak to tak nikdy nefunguje. Takže stále svobodný. Uh, mám partnerku v současnosti. <laughs> Pardon, to byl pokus o humor, ale vrátím se ještě zpátky vlastně k tomu, co se děje na poli umělé inteligence. Vy asi znáte film Social Dilemma, že jo. Sociální dilema asi v roce 2020 to bylo natočeno, bylo to o Facebooku. Dokument, vlastně mluvili tam bývalí vývojáři a vlastně se omlouvali za to, že stvořili monstrum. Přemýšlíte někdy o tom, že vy byste se mohl v nějakou chvíli, kdyby se to zvrtlo špatným směrem, taky mohl omlouvat, že jste udělal vlastně v dobré vůli něco, co i se použilo prostě špatně? Je to určitým způsobem uh, takový strašidelný příklad a na druhou stranu z toho vědeckého hlediska, tak uh, to znamená úspěch a je to klasický problém vědce, který objeví novou technologii, která nějakou formou představuje monstrum. Když se podíváme třeba na Oppenheimera, kde chvíli zpátky byl film, který popisoval jeho dilemata interní, tak tento scénář se opakuje pořád dokola, je velmi dobře knižně zpracovaný. A Vždycky to vědecké, já co by vědec, tak to, tak to dilema je, jak, jak to monstrum udržet na řetězu. Takže v zásadě všichni věci chtějí stvořit. Nějakou formu monstra, protože to monstrum znamená, že má dopad na společnost a zároveň na něj dá takový řetěz, aby ten dopad byl pozitivní a ne negativní. Mm -hmm. Zajímá mě váš výhled na naši společnost v nadcházejících pěti letech. Nebo co bude od této chvíle za pět let? Bavili jsme se o tom, že dál nevidíme, že ten aproximativ je jaksi stále méně pravděpodobný. Takže jak budeme žít za pět let? Budu tady ještě sedět? Vezmu tu otázku z kontextu západní společnosti a bude docházet k pomalým transformacím, nebo alespoň z pohledu širší společnosti k pomalým transformacím, i když se ve skutečnosti dějí velmi rychle na produktové úrovni a vědecké úrovni. A tady ty transformace budou představovat uh, extrémní zefektivňování velké části profesí, kdy lidé, kteří si osvojí nástroje, které používají umělou inteligenci, se najednou stanou pětkrát, desetkrát efektivnější než lidé, kteří si tady ty technologie neosvojí. A to bude mít uh, plošně dopady na společnost. Na druhou stranu, co by společnost, tak jsme zvládli neuvěřitelné množství transformací a průmyslových revolucí, takže myslím si, že to zvládneme. No, ale já si myslím, že tady jsme teda v úplně jiném kalibru, protože když si vezmu zemědělskou revoluci, když si vezmu průmyslovou revoluci, tak je to jako jeden bod, ale když si vezmu vlastně ten současný bod, tak to už se skutečně jako vymyká všem revolucím s umělou inteligencí. Je, je fakt, že v současnosti ta transformace probíhá výrazně rychleji. A je to pro společnost nějaká forma, forma zkoušky, ale důležité je uvědomit si, že je to pro nás velmi pozitivní pořád, protože ta transformace dodává hodnotu do společnosti a v zásadě naším hlavním problém, problémem je, co dělat s nadbytkem hodnoty. Což ale, to, ale to, a dobře, ale to vy řeknete, no tak dobře, to ale není náš problém, protože to už je problém pro politiky, pro sociologii, pro filozofy a my si od toho jako můžeme odstoupit, že my jsme vyvinuli ten nástroj. Co ten, co ten, dialog mezi vámi a tou druhou částí, která to najednou dostane všechno na, na starosti, probíhá? Dialog do určité míry probíhá na české politické scéně, na americké politické scéně. A vlády připravují plány na to, jak s touto transformací pomoci. K tomu dialogu dochází. Není, není to, že by se úplně tady ty dvě větve rozjeli. Na druhou stranu naprostá většina vědců, které se zaměřují na umělou inteligenci, tak v, tom, v té současné extrémně rychlé, rychlém vývojovém směru, tak opravdu dělají tu umělou inteligenci, že není, není tolik čas diskutovat, jakým způsobem se ty výsledky práce projeví na širší společnost. Filip Dvořák, odborník na umělou inteligenci, dneska můj host. Tak děkuji za ten náhled. Třeba se tady za pět let ještě potkáme a řekneme si, jak moc jste se trefil. Moc děkuji a ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.